Vítejte zpátky na návodu, jak udělat play GUI XD. Takže minule, že jsem udělala návod, jak udělat play GUI, ale nedokončila, protože se můžete hejbet a TTTDD. Takže první věc, co potřebujeme udělat, je kamera lock. Model najdete v popisku by the way. Dejte si to kam chcete. OK, takže ta kamera funguje tak, že vám to uzamkne pohled kamery hráče a ta zelená věc znamená, kam se bude hráč koukat. Tady je ten skript by the way. Teď si můžete vydesignovat okolí. OK, a když dáte play, tak to funguje, ale vidíte svoji postavu. Ale je tady, jak tomu zabránit. Takže do workspaceu přidejte skript. A napište. Tento skript by the way je v popisku, aby že ste se netrápili ako ja. A ešte to přejmenujte na Ghost Player. A môžete to otestovať. Ale vidíte, tady štít okolo sebe neboli force field. Takže kliknete na spaven, zapnete properties a když půjdete dolů, tak najdete ten for field a tam napíšte nulu. Tak to otestujte. A vidíte, že všechno funguje. Ale tohle bude konec videa, dejte like a já se na vás budu těšit u dalšího videa, zatím čau.